Krásný den, milé děti, vážené dámy, vážení pánové. Velmi srdečně vás vítám tady v sále kulturního domu naší obci Bohuslavice. Obci, která v letošním roce slaví 725 let od první písemné zmínky. Taky mi dovolte, abych co nejsrdečně přivítal šachisty z Ukrajiny a z Polska, kteří dávají tomuto turnaji mezinárodní charakter. Pan inženýr Horst Štumka, který v roce 1972 založil první šachový kroužek v Bohuslavici, se na nás určitě z radostí dívá šachovou a má plné uspokojení a radost z toho, že šachy v Bohuslavicích žijí a že dokonce mají takový charakter, tak jak mají dneska. Chtěl bych vám popřát, aby se vám co nejlépe dařilo, abyste co nejlépe uspěli. Zažehná pád, hrouvníš je sám obětí. Prý zlým snům most spálí svítání. Hrál sám tu sní, král s bílou dámou. Lásko, jsem míň, než se zdá, můj král se kácí, poslední život už má. Ahoj, já jsem se tě chtěla zeptat, jak hodnotíš úroveň dnešního turnaje? Ahoj, já hodnotím tento turnaj velmi vysoce. Pořádá se tady už to tady má hodně dlouholetou tradici. Dosahuje to velmi vysoké úrovně. Letos se to dokonce dostalo do Grand Prix, jsou tady krásné ceny, krásné finanční ceny, je to úžasné. A pokolikáte tady už si? Jsem tady tak, řekl bych, po 10. hrají tady již od malička, pořádá to můj otec, takže měl bych se tady pravidelně zúčastnit. Děkuji za odpověď. Jdou dál po cestách, mám snad žít ze svých strát. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jak se vám dnešní turnaj líbí? Dobrý den, tak dnešní turnaj je na velice dobré úrovni, líbí se mi zde, docí místnost je velká, počet šachistů je také slušný, ale vlastně mladší generace a vlastně to tady je česká šachička a turnaj je velmi dobře zorganizovaný. Děkuji za odpověď. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jak se vám dnešní turnaj líbí? Ну, так как перфектная организация, любит этот турнай, также нам tady prvýkrát, ale opravdu líbí a doufám, že ještě určitě to nie poslední krát nám tady. Děkuji. A ještě bych se vás chtěla zeptat, jak hodnotíte úroveň dnešního turnaje? No, pěkná vlastně atmosféra, dobrá sála hry, dobrý cenový fond, takže taky malé překvapení, že je to dost příjemné, opravdu. No, krásná paní ještě. Děkuji. Podľa toho, ako si ohnutý. Zapredaj sa, keď ti to vynáša, len rátaj pustým. Že zákon tejto dávnej hry je veľmi prostý. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jak se vám na dnešním turnaji líbí? Tak zatím jsem velmi spokojený. Je tady hodně vlastně účastníků. Všechno vypadá velmi dobře zorganizováno, příjemná atmosféra, takže líbí se. Děkuji. A pokolikáte tady jste v Bohuslavicích na turnaji? Jestli se teda dobře pamatuju, tak po třetí. Aha, děkuji vám. Dnes šachy robia človeka, neznesiem obojok, čo mi chcú všetci navliekať. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jak se vám na dnešním turnaji líbí? Tak jsem spokojený. A jak hodnotíte úroveň dnešního turnaje? Nejde to špatný.
Dá se to. Jo, děkuji. A pokolikáte tady jste dnes? Po druhý. Děkuji za odpověď. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jak se vám líbí dnešní turnaj? Turniej organizowany właśnie tutaj w Bogusławicach jest dobrze rozreklamowany u nas w Polsce, w Rybniku. Zostaliśmy zaproszeni i specjalnie na ten turniej przyjechaliśmy, żeby uczestniczyć, bo wiemy, że tu jest dobra organizacja, silni szachiści, no a na koniec dobre ceny. Děkuji vám za odpověď.